Zajímavější momenty celé. Kačko, ne. Je to schovaný.
jako. Jo. Ty mám na bupané, ty řadí ti ty. Co je potřeba lepší? To jsou... When I was on Mount Everest, we had that thing to pee in. Mě tady v tom udělali pěkný nepořádek. Tady tam to kladivo, to je prostě lisovací přípravek na otiska. Ty hned tady vidíš kam. Franto, jak tam přifoukni. Ty se pořád bojíš. Maximum 4,5. No a tak to nic správně jako šit. Ale když tady dám 8 Nm, tak to nebude toto. Se hýbat. No a ty prasný taky. Ale neprasný. Neprasný, ale prostě... Mira bude rád, že zítra má... Musím pořád říct, že to něco, ale
jde. Už to naplňuje ta druhá prsa. To mi zpátky napřehal se na bubna. No. Teda na převodovku. To dá se musí dát tu maticu. No to vy jste na to šahali. It's cool to think that this is going to be the vehicle I'm going to ride in so many weird, interesting places, you know? Zklamán. Jo. Že Ondra víc nezávodil. Když on to porovná s tím štěpánem Stráckým, ty vole, tak to je zase opačně. No tak. To co? Ještě tam to. To nevím, jestli to tam, je to v tom našem půdě. Ale on ti. Jo. Chce ještě někdo? Ne, ty to nemáš rád, ne? Ale Zemánek, nechci Thank you.
Dáváme vždycky hadice ty, že jo? Jo? Nejlepší se mě líbil Filip.
utetovované to. Takže prímají nás hned na kopáču, kopáču na nejakých jako dělníků, který to mám za úkol za to zem, ale jim řekl. Kluzka, jasně na to hodnotu. A přemýšlení je účast. Víte, tak já nevím, tak 15 000 20 000. Ani v písku nic je prostě tak nádherný. Normálně z toho vytěká tak hust, tak černý, jo? Thank you.
No, myslím, že už dali, že? Ty chcete jít na oběd, tak klidně můžu jít a... OK. Ještě ho nemáš? Ještě ho nemáš? Yeah.
No. Zapojení, že by to jako zasvítilo. Jo. Nic. Feels good.
pro důchodce. Tak si řekne důchodce anglicky. Starý muž.